nejnovějším updateu přijeli do hry super tajný bunkr. My jsme ho minule objevili, takhle jsem dopad. Kam, stoj. Já jsem si myslel, že mě něco zastřelilo. Podle všeho, co jste mi psali, jsem se zastřelil sám. Nějak blbě jsem si tam otočil prostě ten kulomet. A prostě řekněme, že dost nešťastně jsem ukončil svůj život. Takže dnešní cíl je úplně jasný. Potřebuji si napravit reputaci a potřebujeme vyčistit a udělat celý bunkr. A to opět bude monster truck, protože minule se relativně osvědčil. A jako myslím si, že to nejhorší, co na tom bude, nestřelit se zase kulometem do hlavy, to je jedna věc, ale hlavně tam dojet, protože to je až na 20 000 metrech. Na to nám momentální zásoby rozhodně stačit nebudou, takže bude muset rozhodně někde něco pozbírat. Naše největší starost bude samozřejmě benzín, protože to auto žere jak tank, on to vlastně takový jakoby offroadový tank trošku je. No, ale tak to nám samozřejmě naprosto vyhovuje. Má to teda zvuk jak zahraní traktůrek, ale to přežijem. Na 200 metrech máme hned barák, co mu říkám štěstí. Čím dřív bude mít zásoby, tím dřív můžeme prostě jenom jet a neřešit. Takže je tady někdo někde? Hello? Musím se nestřílet do hlavy. Ježiši, kámo! Co jste za Foresta Gumpa? Co vám je? Koukejte se sklidnit. Kámo, ty zombíci jsou nějaký agresivnější než byli, ne? Ale co potřebujeme? Určitě jídlo a určitě benzín. A ani jedno vypadá, že tady není. No, takže jedeme dál. Zase se stmívá a to je fakt věc, kterou já naprosto nenávidím v Dusty Tripu. Proč by tady bylo něco jako noc? Aspoň by vyšel nějaký měsíc, který by svítil na cestu, aby se dalo jet, jenomže ona bude taková tma, že nebude nic vidět. No a kostelíček. To tady nemůžeme nechat jen tak. Prosím tě, drž ten kulomet pořádně, netrefuj se do svý hlavy, jenom do cizí. By nemusel být takový problém. Máme tady někde upírka, ano, máme. A tady se ten event vždycky bugne, takže vám zmizí kulomet. Já nám to vždycky zapomenu. To se nám prostě spavne zpátky do batohu. Ale kámo. Ne, že bych chtěl dělat problémy, jo, ale tady to jak si vyčistíme. Každopádně, motor nás nezajímá a nic jiného tady není. Kamo, a kde ty se tady vzal, what? To je přesně ono. Jak mám v tomhle dál, když tady to nemá ani světla, jako většina aut. By to aspoň takhle zůstalo, tak dobrý. Ale jakoby, jednak teda za to splníme quest, že prostě ujedeme pár metrů, ale já už na to absolutně nevy... Tím a teď ještě... O ne. On se teda podle mě trak sám otáčí. To je mega výhoda, ale teď už prostě nevidíme absolutně nic. A můžeme jenom čekat. Skvělý gameplay, fakt to povej. No takže, jelikož noc byla dlouhá a snažil jsem se googlovat, jak na ten vault. A problém je ten, že potřebujeme najít NPCčko, který prej možná ještě ani není ve hře. Jmenuje se Command Mutant. Je to takovej voják, který když zabijete, tak dostanete heslo k trezoru. Tyhle tyto nejsou, ale budeme je muset hledat. A nebo potřebujeme jednu speciální židli. Takže máme na to ještě dost metrů a hledáme teda. Samozřejmě pořád platí, že potřebujeme jídlo a pořád platí, že potřebujeme benzín. A jedno tady samozřejmě není. Ne, počkej, tak jídlo máme, super. Fakt by bylo nejlepší najít prostě zombíka v maskáčích. Ten dropuje ten kód, ale někde jsem zase četl, že ho zapomněli přidat do hry. Nevím, zjistíme, vyzkoušíme. Ale vodu úplně easy. Přejedem na tohle ten monster truck úplně, ježišmarja, nejlepší. Hej. On se samozřejmě ale sám přetáčí, to je nejlepší vozidlo ve hře. Nevím, jestli to nepřidali pro všechny, ale jestli to dělá jenom monster truck, tak je to S-tier mezi autama v Dusty Tripu. Velmi je, že budeme muset podle mě zastavovat u každý budovy a doufat, že se tady spavne ten komandér, nebo jak se jmenuje. To jsem ale ochotný obětovat. O ne, my jsme tam nechali ten, ještě máme dva ty kulomety, já jsem ho tam prostě nechal. Hoši, vy na své maskáče nemáte, pěkně mě štvete. Dobrá zpráva je, už jsme schodu v půlce, ta špatná, absolutně nic jsme nenašli, co jsem ještě se snažil googlit. Ten komandér se možná, jenomže nějaká malá šance, že se spavne u té basky, respektive u toho bunkru. Takže jediná naše šance je někde tady najít židli, díky který vy se tam paradoxně dostat můžete taky. Ale tak, jak koukám, tak se taky nijak zvlášť nespavnuje. Ale aspoň máme benzín a olej. A pizzu. Kámo, co je tam? To za drsňáka? Sprinter, no dobře, tak ho pojďme zabít, než začne sprintovat.
Ale v komentářích jste si hodně stěžovali, že Dusty Trip je fakt extrémně OP, respektive pay to win a pak jste OP. S čímž já musím souhlasit, bohužel je to stejně jak ve většině Roblox miniher. Tady teda uznávám, že zadarmo jako si zas tak neškrtnete, ale tak aspoň máte tyhle videa a nemusíte utrácet svý penízky. To já beru jako velký plus, ale chápu, že to musí být mega frustrující, takže soucítím s váma. Nicméně třeba zrovna tady kulomet je hyper ultimátně OP, to jako o tom se bavit nemusíme. A vlastně mega škoda je, že tyhle ty auta nemůžete získat nějak prostě za free. Kdyby aspoň za ty kepy se dali nějak koupit, že byste šetřili, farmili, pak si mohli koupit nějaký jedno takovýhle pořádný auto. Bohužel zatím to tak není a je pravda, že za free přidávají extrémně málo aut. No a máme tady malý obchod. A u toho bychom si mohli chvilku zkusit zagamblit, že by nám to podle mě mohlo spavnout tu židli. A to by nám výrazně pomohlo. Kámo, když už by to spavlo i žehlící prkno, neříkej mi, že to nespavnuje tu židli, jako vy to nevidíte, ale těch věcí já tady mám extrémně moc. Fakt se snažím vygamblit židli, pochopíte proč, ale já si myslím, že jich fakt nutně potřebujeme. Oh, počkej, to je osmislotový baťoch, on z toho může spadnout? Ne, já mám velký baťoch, to je extrémně rare. Na. Nice. No tak tam si můžeme dát asi i nějaký ty věci, ne? Jako třeba kalacha. A tak baťoch je fakt rare, protože třeba v tom eventu, kde jsme sbírali věci na ten obytňák, tam by se to extrémně hodilo a teď ho máme. No tak nice. Tak krom toho vidíte, kolik věcí jsem vygambil, přes 10 000 kepů. A krom baťohu nemáme vůbec nic. Ale jako ten baťoch je možná lepší než ta židla, to se určitě do budoucna bude hodit. To můžu tady zkusit ještě pár spinů, ale jako no, to nevypadá moc dobře. Upřímně nevím, jestli jsem Dusty Tripu nikdy viděl tolik věcí pohromadě. A jako, když už jsme tu a když už tu máme tolik věcí, mohli bychom vyzkoušet i jednu takovou maličkost. OK, máme uklezeno. To za těch tak 15 000 kepů stálo. A konečně vidíme na cestu. Ty věci, jak jsou si všude, ne? Můžeme jet. No a teď to přijde. Kritický bod, který nám to celý může zmařit. A to je samozřejmě tunel. Minule jsme ho zvládli. Tak teď držte palce. Hlavně nespanikařit. Hlavně nespanikařit. Radši na jistotu. Radši na jistotu tohle zvládnem. Ty lítající kusy ohnivých šutrů mě trošku znervozňují. Já možná jdu moc pomalu, kámo. Jeď. Jeď, dělej, vidím světlo na konci tunelu. To nevím, jestli je dobře nebo špatně, ale v tomhle případě rozhodně dobře, protože jako ono můžete jet fakt pomalu. Podívejte na to, tam bych měl ještě dost času, extrémně moc času, až teď se to valí tamhle vzadu. Takže rada na tunely, můžete pomalejš, nebojte se toho, radši pomalu, než se vybourat a jako pohodička. Teď už tomu bunkru snad dojedem. Hledám židli jako o život, ale samozřejmě máme obrovskou smůlu. No ale už jenom 3000 metrů a jsme tam. Kamo, co je tady s tím zubíkem? On je tam prostě nalepený na zemi. Chudák. Tak to dostal teda pořádný trest. Vlitej do podlahy, chudák. Židle nikde, to mě trošku štve. Samozřejmě nemyslím, tuhle ta se sebou vzít nedá. Trošku benzínku. Tak židli jsme nenašli, gamblit už ji nebudu. Ona samozřejmě byla k tomu, aby jsme se do toho trezoru, co bude v tom bunkru, mohli probugnout. To se ale nestane. Nicméně, tady teda někde by měla být šance na spawn toho komandéra, ale mega lidi se stěžuje, že tady prostě není. Já ho teda rozhodně taky nevidím, můžeme zkusit ještě tamhle barák, ale že on u sebe má ten přístupový kód. A tohle bohužel nevypadá, že by tady někde byl. Protože ho fakt ještě nepřidali. To znamená, že naše poslední šance je ten barák. Tohle bugnutý komandér určitě nebyl. Tady židle není. Škoda. No takže rychlá sváča. Ten teda bunkr aspoň vyčistit a zkusit se nestřelit. Good. Už se nám to otvírá. No a jdeme dovnitř. Tady to samozřejmě zmáknem v pohodě. A tamhle je ten trezor. Počkej. Ano. Já mám strach. Yes, tohle už jsme viděli. Nějaký výbuchy. Teď tady bude hodně zomboňů, takže i jako s pistolkou vy nemáte šanci tohle udělat. No, zapal jsem 30 ten písíček, jsem šikula. Se dotačákem. Tak, počkej, tady se toho děje moc. Hoši. Hazmat zombie, tak, zhebni. Yes. Co teď, nespavne
se teď tady ten komandér? Jakože jsme to vyčistili? Jako ne, že bych ho v té tmě viděl, ale můžeme to zkusit aspoň vyčistit ještě, než se rozední. Ale tady minule jsme umřeli, tak počkej, opatrně, jo? Tam někdo? Já tady tentokrát nikdo není. Co tady vzadu? Tady je extrémně věcí. Yes, tak si to můžeme krásně nasvítit. Ale počkej, je tu židle, že abyste to chápali. Tady je ten kód, který musíte namačkat, jenomže my teď ten kód prostě nevíme, můžeme zkoušet do nekonečna, ale jakoby my nemáme šanci to uhodnout. Jediná naše šance by byl ten komandér, který by se tady někde musel spavnout. Co my ale můžeme zkusit, je tu židli vzít. Počkej, je to ona? Jo, na ní jde sednout, ano, tu přesně potřebuje, tak. No a teď je to jenom o to, že mi se ani nevypnul ten alarm. To znamená, že jde určitě někde ještě bugle nějaký živej zombík nebo něco. Ach jo, tahle ta hra mě občas zabíjí. Já jdu zkusit tady nastavit správně židli. Tak. Yes, počkej, nejsme, no, už jsme tam byli buglí, to je vončo, tohle je ta cesta, jak se probugnou na druhou stranu. Cení, jakoby sednete, yes, viděli jste to, viděli jsme na druhou stranu. Jsem, jo, jsem tady, jsem tahu, yes. Já půl hodiny se o to snažím a jsme vevnitř, podle mě tu chce dát to co nejvíc doprostřed. Pak jsem se nějak skrčil, běžel jsem, já jsem zkoušel všechny možné metody, ale jsme uvnitř. Nepotřebovali jsme komandéra ani kód. A to důležitý, co je tady, je tato railguna Time Splicer. Tohle bude hodně užitečná zbraň a podle mě hodně rare, takže moment. Samozřejmě, tady odsaď už se asi nedostaneme, ale tak tohle to je nejlepší run v historii, protože tohle si samozřejmě dáváme do baťohu. Ten si zabalíme, máme osmičkový baťoh, dostali jsme se sem. To si myslím, že moc youtuberů říct nemůže. Dokonce, tady mají nějaký článek o tom, jak tady designovali tu zbraň. Tady je napsáno příliš pozdě. Ta zbraň byla klasifikovaná jako největší level hrozby. Je to kvůli tomu, že to je extrémní nebezpečí pro toho, na koho míříte i pro toho, koho střílíte. Okej, tak já jsem extrémně rád, že jsme to tady našli. Nyní tady ještě něco, očekáváme vysílání. Si to podle mě se jim nezdařilo s tou zbraní a museli to uzavřít. Počkej, a já se ven asi nedostanu. Ona je tam někde, ta židle. Samozřejmě to nemůžeme ukončit bez toho, aby jsme tu zbraň otestovali. To znamená, spáchali jsme sebevraždu, to nám vůbec nevadí. 20 000 metrů krásných. No ale my chceme dál. No a teď mě zajímá, máme tu zbraň ve storage? Tyve, jestli ji nebudu mít v baťohu. Až zapnu další rán, tak budu fakt extrémně smutný. Ale jsme tady. Ukaž mě ten baťoh. Je tady. Je tady. Tak projednou by se mohli vyrazit normálním autem, protože momentálně jediný, co potřebuju, je nějaká oběť, na kterou zbraň vyzkoušíme. Ale dokonce se nám tam dal i skin, ale hladěle, jeď. Jeď, potřebujeme nějaký barák a nějakého zkušebního objekta, který bude pozovat. Tam vidím barák. No a rozhodně tam nějaký testovací subjekty máme. Tak hoši, je mi líto. Tam, že to teda nevymaže i mě. Ježišmarja, co to slyším? To bylo letadlo! Ty, ta hra po mně půjde, vole, že jsem si to tady zabugoval, tak mě bude chtít sejmout. Ale, počkej, kalacha nechcem, chceme tohle. Trošku se bojím, co se stane, až si z toho vyplejtvám náboje, ale počkej, ukáž. Počkej. To je všechno. To si dělat senandu, ale na druhou stranu je to senatelný. Totálně free to play a oproti pistolce a všemu ostatnímu to jako není vůbec špatný, jenom to chce třeba hodinu a půl snažení, ale hej, neberte mi na dost, já jsem spokojený. Akorát jsem čekal, že se mu nafoukne hlava a vybuchne, ale tak to třeba v nějakém updateu.